Yes. Yes, yes, yes. Tak. Zdarec. Jo, tak po 6 letech opět topleník na marmoládě. Nevím, zda to bylo moudré. Dneska to byla docela halus. Přistal jsem tu jako první, že fouká tak nějak blbě od jihu, tady je trošku bez větří. A pak se přidali všichni ostatní, tady kluci. Zase týpek, jak včera jsme se potkali ze Zelandu, z Německa. A kluci tady, Lukáš, místňáci. Od nás samozřejmě, z Česka. Zdar. Tak, plán vyšel, takže ještě strejda banán vozí zásoby. Kluci, borci, podělte se. Takže jo, vyšlo to po 6 letech opět marmoška. Akorát jsem přistal, vybila se mě baterka. Jo, jsem zapomněl, že tady trošičku nižší tlak, takže pivo bouchlo. Nevá. Plechovky jsou brutálně natlakované v té nadmořské výšce. Je to nějakých, já nevím, 3400 bez pár metrů. Takže je to rozdíl, když si dovezeš pivo z Beskyd. Ale nie, to ak nemáš enduro baterku, tak to je bubu. Že na zdraví. Jako tých 20 ječiek za to musíš dát. Oni všetci psali, nekoukají si tu baterku, já jsem Wow, to je pocit. Tak, vypadá to, že nám jde další. Dneska ty přistáně nejsou úplně zadarmo, protože fouká opravdu někde tady z toho směru, takže to tak jako bokem na vítr blbě. Ale hezký zkušeně. Většina z nás šla na zadek, že to prostě letělo rychle. Korty dvoulajny. A hlavně Merlině jsem dovezl královsky. Takže kluci z driftu ještě jedenkrát díky. Merlin je na marmošce. Odpočívá na suchých kamenech. Jinak je tady všady buď mokrý sněh nebo uklouzaný led. Další vlaštovička. Jak ta davová panika funguje. Přistane jeden a pak všichni. Tak snad nepoletíme dole vrtulou. Mrkněte na to. Marmoška je nejvyšší hora tady v Dolomitech italských. Možná i nejvyšší hora Itálie. Nevím, když tak mě opravte. Je to tady úplně fucking awesome. Dívejte na to. No, takže dneska marmoláda je česká, hej? Marmoláda je česká, jasné. Dole údolí je nějakých 1400 a nějaké drobné. Takže si vemte, že je to vlastně výš dole v údolí, než třeba na Lysé hoře. Tady některé místa, tady ty údolíčka jsou ještě daleko výš samozřejmě místama, takže to údolí je tady jak sněžka. Padáky letí rychleji v té výšce, piva jsou víc natlakované, hůř se dýchá. Není to jako až takový extrém, ale je to znatelné. Ještě vám ukážu jižní stranu marmošky. Tady skáčou i Wingsuiteři. Je to strašné psycho, jakože fakt kolma stěna úplně, tady prostě začíná jakože kolmý sráz dolů a on to z toho videa tak nevypadá, ale je to fakt strašný úlet. Ještě to panorama tady, to je úplný kýč, to je prostě kýč. Byla přehrada. No tož tak, já se ještě chvilku kochat, postavit si toho prvního letošního sněhuláka a zkusím to odpálit. To je Camino.
To je tam. To je trošku nebezpečné situace, jak jsem taky přistál do tady ledové plotny. Když přistaneš blbě, tak je to fakt na piču, protože můžeš si až dolů. Marmoška je ledovec. Dole je to úplně zmrzlé. Ale je typek, který trošku zůstal. V blbém místě. Já mám jenom takový provázek tenký, to asi nehelpne. Sakra. Zase akce tady na pradelní šňůře. Ta blbá situace. No. Zkus se dostat aspoň pod toho poťal. Už je to chodem, je let. No. Ser na to. A dál moc nemůžu. To jsem babce zmotal. A řeknu babce, že jsem na tom zachránil člověka a ty šňůře, které nemůže sušit bombardáky, tak... Taková pikoška dneska z přístaní na Marmošce, tak jsem se tam potkal s Emanuelem, s tím typkem ze Zélandu. Tak jsme přistávali včera tady někde nahoře, taková plošinka. A prostě halus, potkali jsme se prostě na Marmošce. Přistávalo tam dneska tak, já nevím, 8 lidí třeba max. A zase s tím typkem jsme se potkali a Emanuel říká, no more Dolomity. Fucking Čechyše everywhere. It's fucking danger in the air. No, takže prostě v překladu, že už nikdy nepůjde do Dolomit, že jsou všady prostě skurvení Češi a že to je kurva nebezpečné ve vzduchu. Takže tak. Tak dneska na bajku. Dneska na bajku. S tvojí ženou, Ondro, s tvojí ženou. Tak to bude krása. Zkusíme Ikarusa? A bych to zkusil. Co se může stát?
No, létání v Dolomitech není žádná prdel. To občas hodně psychicky náročné, proto záleží fakt jako na pořádné přípravě před letem. Pak to jde. Take off. Jo, to je divočina. Je to všechno chlaper z toho vláku, ale dávají proti sobě. Mazec. odpovědět. Jebe, vole. Proč si, vole? Ach jo. Romane, konečně ti to můžu vzít, předtím to fakt nešlo. Letím teďka směrem na Belvedere. Letím někam k přehradě, počítám, možná nevím, jestli to půjde k Marmošce, uvidím a pak se budu vracet. Ahoj, nazdar. Neviděli jste mýho kámoše Rubyho? Ruby Spito. Velký, silnej, tmavovlasej, oči jako kůň. Neviděl. Musí tu být, zbláznili jsme se ve stejnou dobu. Hovno! Co mu je? Romane, sděl svoje úmysly a neřvi furt banán. Hovno! Ne banáne, vole. Na Marmošku? Asi Marmoška.
Tady loni zabila ta lavina těch 11 lidí, včetně těch Čechů. Tady se utrhl ledovec, sejmilo tady hele, tady někdo leze. To je na ně. Ta jižní strana je úplně jako psycho. Hello! To je masakr, to je prostě masakr. Z kamery to asi nevypadá, to když nezažiješ, tak nepochopíš. Posraný jsou strachy, ale plný adrenalinu. Je to úlet. Je to strašný úlet. Nic impozantnějšího jsem ještě neviděl. Co se týče hor. Dvě vrtule letí a opět průser. To je tady na denním pořádku. A s tady letím pryč, protože oni hodně víří vzduch. Proto tady budou udělat bordel. Wow, to je fakt síla. Kilometr vysoká stěna a nevím, několik kilometrů dlouhá. Tady připadáme jako komár na zdi. Opravdu lepší přirovnání nenapadá. Komár na zdi. Krása. Je to fakt crazy. Tady fakt nechceš, aby ti to klaplo. A to vypadá na stoupák, který nás možná dostane. Sorry. Musíme to znovu najít, dostředit a šroubovat to nahoru. Dostat se na nejvyšší horu není. Jsou krásné, dopracovat a hned a všeho. Když to máte, tak dotáčím ty stoupáky vždycky po větru, tak se to 60 proti té skále, ne? Teď tady z toho vyplaveš a to přísné. A teď jsem to ztratil. Zapínám kameru a stačí 2 vteřiny se nevěnovat točení a se z toho venku, tak se to blbě hledá.
nechceš tady řešit závlek. Je to přísný zážitek. Takhle tady vede ferata nahoru. Okay. Tak, dneska asi nebude den, kdy by tam šlo nějak přistávat, protože fouká opravdu takhle jihozápad a dneska takový občas silnější. Byl by to moc velký risk. Zaletíme si ještě kousek, ukážu vám to, ale někde ujel ta lavina, dívejte na ty děury tam. Tam nechceš spadnout. Začíná být klasicky zajímavé. No, dneska tam ani nikoho nevidím. Směry fakt na hovno. Kouká takhle jakoby, takže asi ne, pane. Asi si to nelajznu. Čau. Dneska náročný den. Přistál jsem tady někde v sedle mezi Selarondou a Sasolungem. Oblétal jsem Sasolungo dokola, jakoby ze západní strany a nějak mě to tam trošičku spláchlo a už mě nezůstala výška na to, abych přeletěl přes sedlo dolů do údolí na přistávačku. Takže si dám ještě trochu hike and fly dneska. Jinak dneska to byla úplná pecka. Nejsilnější podmínky, bohužel teda je vítr, ale termika chodila krásně. Bylo to pecka. Nebylo to na přístani na Marmošce, přifoukalo fakt hodně. Od západu, otočilo se to s jihem, údolíčka si to rovnali, tak jsem to radši nepokoušel, ale podíval jsem se na jižní stranu Marmošky. V menší výšce je nepopsatelný zážitek. Dneska to bylo fakt přísné ve vzduchu. Jedna vrtula, předtím jsem jich viděl, spočíte, další vrtula, další bude přistávat teďka na Kolorodele. Dole visí borec na padáku, tyjo, na stromě. Masakr, dneska to bylo opravdu výživné ještě s tím větrem. No a teďka musím odstartovat tady, jak chuj jsem našel nějaký kopeček. Fouká stama, já potřebuji přistát tam závětří. Tak tam nepoletí ještě jedna. Pro strejdu banána. A další. No úplně se mě chce do toho vzduchu, když to tak vidím. Ale jak říká jeden můj slovenský kamarád, keď si bol predtím kokot, tak si to teraz užij. A nějak se dolů dostat musím. Ale toho závětří se mě fakt nechce. Dívejte na tu situaci, tady ke mně někdo maže po větru, letí mu to. Fouká, jo, tady má. My se otočíme, tohle je o 180 stupňů. Tady letí týpek. A v podstatě stojí na místě proti větru. Ale jak jsem byl výš, tak opravdu tak foukalo tady z toho směru, nevím, proč tady fouká naopak. Jsou věci tady. No, počkáme, jak odletí. A jdem na to. Ty vrtulníky budou lítat furt. Tam letí, teď se zase vrací, tyjo, letěl na písbou. Nevím, tady furt někdo něco vyvádí. Jdem na to!
let. Ani sekundu, ani půl sekundy nesmáhá. Ve speedu nějakých 55 na trimu, to není taková hra. No, tady to je trošku rozporové, tady už dost. Klesám 5 dolů a nahoru. No, je to tady. Navádím si radši dál od té překážky víc jakoby na Belvedere, co nejdál od toho trhu. Ale no, ty vole. Nasranda. Jo, to jsou propady. Nenechám tě prostě klapnout, nenechám. Letím naposledy v pozici nohy pod sebou. Tady divočinka. Jo, nenechám tě prostě spadnout. Když takhle letíte voda v takové sračce, tak si tak nějak periferně kontrolujte kam letíte, ale fakt čumte do křídla, protože přes ty šňůry, než se to přenese, tak máte křídlo už na hlavě a pak už řešíte problém, lepší vždycky tomu předejít, takže být maximálně soustředění na pohyby toho vzduchu a vrchlíku a pak ruce jak pistolník nachystané. Pak se dá zvládnout, je opravdu větší závětří, ale chce to mít koule a cvik a lepší se do takových situací vůbec nedostávat, pokud je to možné. Tady už bude protahovat takhle úholka z tohohle směru sem. Tak to dělá být za chvilku v pohodě. Jenom proti větru doletět na přistání. Zakřiknout, ale vystoupit z toho venku. Paráda. Yes. Tak přistávačku už mám na dohled. Teď to doklepat ještě těch posledních pár metrů. To je taky mega důležité, když člověk projde nějakou sračkou a pak je už si říká, tyjo, už jsem skoro na zemi, to je pohoda, ale ještě vůbec nejsme na zemi. Takže vždycky po takovém rodeu nejásat, že už je všechno super, ale přistát opravdu, věnovat tomu přistání maximální pozornost, protože právě v těchto malých výškách se stává nejvíc průserů. Za překážkami se dělají turbulence, těch posledních pár metrů bývá kritických, takže ofafrno. Já s travama to dělá pěkný bordel tady. A je to v suchu.
Probíhalo mistrovství Itálie v lezení. No ale hlavně jsem proletěl ten posraný rotor a jsou živý zdraví na zemi, takže je to dobrý. Ale byly to nervy. A nebylo to tak hrozné nakonec. Hodilo to se mnou párkrát, chtělo mě to uklapnout, ale jak to člověk čeká, hlídá si to, tak to šlo ukočírovat. A jdu teďka na ubytko a adrenalinu bylo pro dnešek dost. Čest. Tak děcka, jdete už kalu pojebanou. Pojď, pusti to! Pošli to sem proti kopci! Pojď pivu, mám tu pivo! Už to otvírám! Yes. Yes, nice job. No! Nice to blending. It's a Ferris wheel of feelings. It's the wings under your shirt you weren't aware of. And I play the patient Plymouth Rock to your pilgrimage of thick and blood. And I take it upon myself to pick the lock, love. Ahoj slepice! Jak se máš? Dobře? No more Dolomity. Fucking Czechy everywhere. It's fucking danger in the air. Jsme pěkně přibití a to má pěkný potok. Dar. A ten měsíc. Kurva, ten měsíc. To je kvasár, valívat. Je to vítěz, je to vítěz. Tak to nebude skupinu. Hello. Eine Frage. Seid ihr von drüben von der... Sorry, English? English? Are you from the Langhofen Refugio or driving this area? Where you need? You need to up? I go Zallinge Hütte, Blatthofen Refugio. Tak jsme si pokecali pěkně. Nazdar ovce! Jste iPhone ovce nebo jaké jste ovce? Jestli mě podře lak. Oni mi pohrají do auta.